Zápas kola je za námi a vítězní z něho vychází Entropik. Stále neporažení a na rozhovor za námi přišel Jikisek, midliner, celku Entropik. Jacky, já tě tady vítám. Jak se vede a jak notíš ten zápas? Protože kilů jste si tady nazbíral hromadu a až na ten jeden čouku Barona to vlastně byla dost hra. Jo, takže čau a takhle Blank byla dobrá, že jo? Podle mě teďka nejvíc OP champion, takže za to se leh jako v kili dosáhla farmy hezky. A baron jako co, no, to je náš klasický baron, že jo? Klasický bezdůvodný a si to děláme těžší radši, no. Mm, jo, tak aspoň pro fanoušky, pro diváky, pro nás jste to trochu zdramatizovali a mohlo to být zajímavější. Jinak na botline tam jsou se docela narazili ze startu, tak to muselo udělat radost, ne? Když rovnou takhle tvoje botlinka obehrála ten dive a sebrala dva kily do startu. Jaký byly reakce? No tak já jsem viděl, že Tink se rozeběhl na bot na třeba dvou vardách, myslím, že jsme to viděli hned a... Jedu tam celý single, solo kill, double kill a jsem řekl asi GG no, já jsem to řekl z draftu teda, protože mm. podle mě to byla draft, ale takový, že ak akorát ujištěný, že už to bylo GG. Mm. Jo, to byla, to byla velká paráda na start. A ještě když se trochu víc budeme jmenovat Leblanc, tak ty zprávy specificky hrál. Je ten Demolish, něco se nevídáme každou hru, takže pár slov třeba k tomuhle setupu a jak ten Pixel vnímáš? protože očividně ten šampion funguje po celou dobu, že jo? Od early game, do late game, může vždycky něco dělat. Tak byl jsi třeba překvapený, že ta LeBlanc prošla i tím draftem, že si mohl zahrát? No, tak já jsem byl spíš překvapený, že to jako nevzali, že jo? My jsme do toho měli něco připraveného mm -hmm. a prostě nám to dali, což není podle mě úplně chytrý a Demolish je taková specialitka, že jo? Tak ten šampion je upí na sideline, tak demolish dává perfektní smysl. Hmm, jo, jo, byla to krásná práce a rozhodně velký výkon. Tým podání, no první základní čas máme za sebou a máte 7-0, takže v rámci toho skore si myslím, že musí být veliká spokojenost. My jsme se tady bavili o tom, že vždycky týmy zkouší hrát, ten čistý split, ale už vy jste pár to měli nakročeno a nepodařilo se to. Je to pro tebe něco důležitýho, nebo to vůbec tak nějak nebereš a nedáváš na to důraz? No, tak důraz na to jako nedávám, ale jestli Teďka se neměl, tak to už je možná po třetí, co jdu na clean split. Mm -hmm. Protože i v Dynamo jsem to tak A měl. A vždycky mi to nevyšlo, takže... Takže teďka po třetí SAT, <laughs> doufám, že to bude clean split, že? Ne, bylo by to super, myslím, že byste to určitě zapsal do historie naší nejvyšší domácí ligy, takže jestli se to podaří, myslím, že to bylo skvělý. No a jinak vyhlídky už, nebo je třeba v rámci EPL, tak zase, jak si myslíš, že polaďujete vaši týmovou formu, protože my už zase koukáme že na ty playoffs, koukáme na TMA Masters, tak jak se celkově cítíš týmem třeba proti jarnímu splitu? Hmm, tak EPL určitě nám pomáhá, podle mě, tady řekl každý na Interview Center že ale Pomáhá nám to určitě v těch fišlech, protože v těch international turnajích jsme jako no na EMA, jsme teda čoukli docela hodně. A je dobrý, že teďka IPL jsme vyhráli, podle mě to nám dá jako hodně kon... No, vyhráli, jsme první ve skupině, playoffy ještě teda budou, ale jsme první ve skupině, že jo. A nám teda hodně confidence do tady těch turnajů určitě, takže pořádný praktis na EMA, takže na EMA to snad bude dobrý. Jo, super. Tak jo, ještě nějaký slova na závěr pro fanoušky, pro diváky, tak máš teďka ten prostor. Jo, tak Díky všem fandili, sponzorům klasicky děkujeme a pozdravu mojí i strodeho mamku. Super, tak jo, díky moc, díky za vítězný rozhovor. Tohle byl tedy Midliner, týmu Entropic a měj se pěkně, ať se daří i další zápasy a my teďka už to celý zhrneme. Mastercard, zápasu.